Gibberish komunikácia je vlastne o nejakom seba vyjadrení, ide tam skôr o nejakú formu, než o obsah. Čo ak vlastne na seminár prídu ľudia, ktorí sú vnútorne nejak tak hambliví, boja sa prejaviť vlastne týmto spôsobom, skôr majú takú tendenciu, že odísť, že sa zlaknú a že by chceli utiecť, ale keby predsa len chceli získať to, čo tá Gibberish komunikácia dokáže človeku dať, čo by ste im poradili, aby na tom seminári spravili? Aby neutekli, aby sa nezlakli a bylo to pro nich užitočné. Jasně. Já se na seminářích smíchologie, tak obvykle i na těch seminářích Gibberish snažím vždycky zařadit poměrně někdy v úvodu nějaké cvičení, který v podstatě jako řekne, pokud se stydíte, tak je to v pořádku, je to úplně v pohodě, nemáte se čeho obávat a vlastně jakoby, to stydění trochu jakoby zesílím tím, že si s ním udělám jakoby ne z toho člověka, ale z toho stydění legraci a vlastně hrajeme si na něj vlastně všichni v té skupině. Takže třeba u smíchologie je to o tom, že opravdu existuje takzvaný stydlivý smích, jo? Že v podstatě děláte jako jo, tímhletím způsobem a vlastně najednou vytáhneme jakoby z toho stydění se vlastně na povrch a děláme ho všichni společně, takže i ty, co se styděli, tak v podstatě už to berou jako, že to je v pohodě, protože se tady styděla skupina s nima a že si vlastně uvědomují, že není vůbec důvod, proč se stydět nebo něčeho obávat. No to je i daný tím, že když vidíte kolem sebe 10, 15, 20, 30 lidí, kteří prostě se chovají bláznivě, tak je to mnohem jednodušší to začít dělat taky, než když prostě máte kolem sebe lidi, kteří třeba se bláznivě nechovají. Takže pak je to mnohem jednodušší. Ďakujem za